No a my začínáme, jak už jsme slibovali, produktem Panini Score 2012-13. Ať si ho rozbalíme. Začínáme trošku zvolna. Ten boxík je, se přiznám, že tyhle boxíky otvírám hrozně rád, protože, jak už jsem říkal, za málo peněz hodně muziky, opravdu to platí. V těchto sériích nalezneme spoustu inzertíků a spoustu paralelek. Je to taková zábava pro sběratele to rozbalovat. A občas se tam povede i něco monstrozního, nám se to jednou povedlo. Tak představíme si takhle rychlosti řadovky. Takhle vypadá, tady máme hned Jonathana Davese. Tak, tady je Matt Cassian, Joel Ward, Wojtek Wolski, Jimmy Ben Highlights. A tady máme Jose Teodora, tohle to jsou překrásné karty netkem. Jestli jste slyšeli nějaký úžas, tak to bylo od mého syna, který tyhle ty karty miluje. A tady ještě máme Brandona Sáda jako Gold. Gold paralelka. Tak. Je to 36 balíčků po 7 kartách, takže jak už zbývá s naším zvykem, tak to vezmeme hodně z hurta. Tak, Jordan Tutu, Jacob Josephson, Daniel Sedin, Kevin Shattenkirk, Vincent Cavalier, rookie je tady, Scott Glennie pro Dallas. A gold paralelka je Milan Lučič, Boston Bruins. Tyhle těch sérií se vyskytují hodně málo, teda, ale vyskytují karty Recollection Collection. To, když se povede najít, to jsou většinou 5 až 10 limitované karty podepsané. To, když se povede najít, tak je to opravdu podporu poklad. Tak Nathan Horton, Derek Stepan, Adam Henrik, Anton Lander, Jiří Tlustý. Tady parádní inzertík z Denochára pro Boston Bruins. To Team Score. Tak, tady. A Goldka Ryan Callahan. Niklas Lidström, tady máme Toriho Kruga na ruky, parádní trefa pro Boston. Tady se nám to nějak otočilo, tady máme Goldku Niklasa Lidströma, Johan Franzen, Slava Lino, David Zajíček, nebo Hartikainen, Martin Saint-Louis. Justin Underkalder, tady je Cody Goldbuff. Ne Golubev, to je jméno, to je šílený, to nejde přečíst. Season Highlight, tady máme Shayna Douna, řadovky Tukarask, Jonathan Quick, Dmitry Orlov a Mark Messier na Highlights. Pěkný balíček. Bert Marchand na Goldce, a začneme teda tady, Sean Thornton, Marián Gáborík, Jimmy Angenbrenner, Jeff Skinner, Patrice Bergeron na Highlight a tady je Mark Schaefer, First Goal, Brži Marča na Goldce, jak už jsem říkal. Rich Peverly, Henrik Sedin, Magnus Pejervi, Ryan Ellis, Steven Stamkos na Highlights, Tyson Berry Colorado na ruky, taky slušná trefa, Bert Richards na Goldce. Tak, Niklas Kronwall, Alexander Edler, Brian Campbell, Blake Wheeler, Dan Ellis a tady je Francis Triple, to je, myslím, že docela pěkná trefa. Je to Gordy Howe, Bobby Hall, a Johnny Bower, tu se přiznám, že jsem tolikrát tu kartu neviděl. Pak se vám koukneme, jestli je to běžný. A tady budeme teda losovat. Budeme losovat Chicago, Detroit a Toronto, tuto kartu. Tak, tady máme goldku Diona Fanfa.
Ketterberg, Kovalčuk, Green, Weiss, Biffle, Bernie Páren na Highlights a Gustav Nyquist na Goalce. Nikoledy, Craig Anderson, Josh Harding, Kari Lehkonen, Martin Havrán, Luký Filip Kornet a Maxim Talbot. Max Talbot na Goalce. Brooks Orpik, Jason Pominwell, Rick Cole, Rick Bolton, David Lundblad, Ilja Kovalčuk na Highlights a Matt Cook na Goalce. Seabrook, Green, Tennessee, Robidas, Zbisa, Tyler Kuma a na Goalce Valtteri Filppula. James Neal, Roberto Longo, Chris Phillips, Haley Zemonik, Brent Burns a Francis ještě jednou Gordie Howe. Takže pěkná karta pro Detroit a Vincent Le Cavalier, jedna Goalce. Sean Couturier, James Reimer, Tim Jackman, James Wisniewski, Taylor Pyatt, Brandon Manning a Tyler Bouzek na Goalce. Ilja Brizgalov, James van Riemsdyk, už pro Toronto, Nemish, Verbata, Hossa na Highlights, Turnbull na Rookie a Goldka Joe Vital. Simon Depré, Kondra, Miller, Daly, Steven Stamkos, Ed Giacomin na Frenchies a Chris Pronger na Goalce. Žuvital, Reimer, Žiger, Dorset, Anders Lindbäck, Bobby Ryan, James van Riemsdyk na Goalce. Teď jsme to tady obráceně. Gionta, Horkov, Burmistrov, Agisimo, Burg, Jason Cukřík a Chris Letang, Letang na Goalce. Jsme zhruba někde v půlce boxu. Dalo to Žiru, Clarkson, Kopecký, Season Highlights máme. Lundqvista, Tyler Kuma je Gold Rookie. Thomas Helmstrom je Gold. Gold paralelka. Kruger, Jansen, Heatley. Tady máme Ženu Malkina. Pekarine, Joe Drina, Hold Rookie a Rick Nash na Goalce. Rovnejte ty řadovky, nepadají. Jimmy Howard, Drew Doughty, Andrew McDonald, ještě jednou Ženia Malkin, Nick Bonino, Rookie Ryan Hamilton, Phil Kessel na Goalce. Andres, Ovečkin, Klesla, Poligno, Buriš a tady máme druhý inzertík, Keith Yandle, ten je ještě ve Phoenixu, tady to je parádní inzertík a máme tady Dani Briera na Goalce. Andrew Shaw, Kassian, Koivu, Let a Michal Honzuš, tady to je parádní inzertík, Francis. Je to Henrik Sedin. Na Goalce máme Brendana Dubinského. Kunic, Michálek, Ryan Wilson, Ben Ginlan. Na Season Highlights, Shed Picard Rookie a Tyler Kennedy na Goalce.
koupí vanek Whitney Rider, opět žena Melky, a tady Robert Mayer na ruky, Jay Gardiner na Rouse. No, proč jsme mu dali tomu balíčku? Rinaldo, Subban, Tavares, Stern, Bergeron, máme tady Netkem, druhou Netkem a parádní Henrik Lundqvista. Pěkný záběr. A Goldka je Wayne Simmons. Shen, Stafford, Bergeron, Larson. Máme tady ještě jednu Netkem, už jsem myslel, že jsou vždycky dvě, tak tady máme tři Kariho Lehtonena a Jeffrey Lupul je v Goldce. Máme poslední zhruba nějakých 10 balíčků. McArthur, Seguin, Perrault, Little, Tim Thomas na Season Highlights. Ve hod ruky je McDonovan a Brandon Sutter je na Goldce. Frenson, Martin, Vajhemský, Jack Johnson a Jan Gáborík, Mike Connolly na ruky a Matt Reed na Goldce. Zach Smith, David Vázquez, Zvincoul, Jossi, Zeno Chára na Season Highlight a ještě máme Johnny Bauera na Frenchies, Marc-André Fleury na Goldce. Duncan Keith, Ethan Gitt, Paul Stastny, Joe Thornton, Andrew Galliano, Slava Vojino, first goal, už finále bohužel moc golu nedá. Viktor Stahlberg na Goldce. Když se blížíme do úplného finále. Billy Mitchell, Perron, Verstik, Polk, Jonathan Quick na Season Highlight. Matt Watkins na ruky a Matt Fretin na Goldce. David Krejčí na Goldce. Bobby Hall na Frenchies, těch se mi tam zdá nějak hodně. Myslím, že není úplně standard. Bertucci, Glenn Cross, Johansson, Brewer, Sparring. Pacioretty, Carlson, Jokinen, Fleischmann, Jonathan Quick, Brandon Bullock na ruky a Dave Bowland na Goldce. No a máme tady poslední dva balíčky. Tak uvidíme, co nám přinesou. Patrick Sharp, Clifford, Landeskog, Clemensen, Craig Smith, first go Ryan Nugent Hopkins, myslím, že parádní TFA. A Pavel Dalčík na Goldce. Je velmi slušný balíček. No a úplně posledňák. Johnny Bojčak, Alfredson, Kessler, Bouchard, Rutu, Michael Stone a Henrik Lundqvist na Goldce. Tak, až uvidíte potom rekapitulaci, tak pochopíte, proč tyhle ty boxíky doporučujeme, protože těch lepších karet je tady opravdu velká hromada a my si to pak ukážeme k té koneční rekapitulaci. Počkej, ne, nevypím. Nej.